Jaké podmínky musíte splnit, abyste mohli být voličem do poslanecké sněmovny? Pokud se rozhodnete přijít k volbám do poslanecké sněmovny, musíte splnit následující podmínky. Jednak musíte být občanem České republiky, což také musíte náležitě doložit. Také musíte nejpozději 9. října 2021 dovršit věk 18 let. Pokud byste plnoletost slavili později než 9. října, nemůžete se letošních voleb účastnit. Hlasování probíhá na celém území České republiky. A to v praxi znamená, že volby budou probíhat ve všech 14 volebních krajích. Jako volič hlasujete v tom volebním okrsku, kde jste přihlášen k trvalému pobytu. V tomto okrsku jste tedy zapsán ve stálem seznamu voličů. Výjimkou jsou voliči, kteří se z nejrůznějších důvodů rozhodli volit mimo svůj volební okrsek. Tito voliči však mohou hlasovat jen s předem vystaveným voličským průkazem. O voličském průkazu se zmíníme ještě později. V případě, že se v termínu voleb právě nacházíte v zahraničí, ať už z důvodu dovolené nebo změny dlouhodobého pobytu, hlasovat můžete i v zahraničí, a to na zastupitelských a konzulárních úřadech České republiky. Informace ohledně aktuálních podmínek tohoto způsobu hlasování sledujte na příslušných webových stránkách.